Takže čau, já jsem Eddie a vítám vás na svém kanále Fotbalový deník. Dnes se podíváme na odměny ze Squad Battles. Právě teď je pondělí okolo 11. hodiny, já jsem vstal v 10, chvíli jsem si četl knihu, nastíral jsem se a teď si půjdeme otevřít balíčky ze Squad Battles, plus tady mám ještě nějaký dva další balíčky, takže my se teď přesuneme do Ultimate týmu. Takže jak si můžete všimnout, teda vás nemůžete všimnout, ale skončil jsem v Elite 1, Elite 3 nakonec, teda vybojoval jsem nakonec Elite 3, do posledního dne jsem o to bojoval a mám tady za tu, ty Squad Battles tady byl tenhle Megapack a pak tady ty dva prémiové balíčky za těch hráčů. Pak jsem udělal ještě dvě základní hybrid národnosti challenge, tady mám jeden prvotřídní balíček za těch hráčů, který si necháme nakonec a ještě prémiový zlatý balíček. Plus z těch hráčů, kteří nám padnou a nebudu je hrát ani co používat, tak udělám ještě ty Premier League upgrade, jelikož věřím, že mi tam konečně něco padne. My tedy začneme nejslabším balíčkem a to je jednoznačně prémiový zlatý balíček. Tak uvidíme, jestli se poštěstí. Tak pojď, ukaž mi, co mi padne. Jak mi napište, jestli se vám takovýhle formát videí líbí, jestli vás to bavilo. Bord to nebude a bude to té non-rare karta tohle. Já se teda jako, že ani bych se nedivil, ale ano. Je to meso, koupneme se, kolik stojí, jestli nemá cenu ho prodávat tady toho borce. Hele, 700 stojí možná. Možná 700, no. Tak já ho asi hodím na transfer list. A Čeče, to si pamatuju, protože Slávy, to je hrozný. Kiev, tak nesnáším od té doby. Ten taky nic nestojí. Takže tohle kvixelném. Tohle si necháme. Skála, ta se bude hodit, ta se bude hodně hodit. A tohle si teda pixelem a tohle si necháme v klubu. První balíček teda štěstí nepřinesl, uvidíme, jak to bude druhý balíček a to je prémiový balíček zlatých hráčů. Jdeme na to. Říkám dva bordy z těch pěti pechů beru. Velkou to samozřejmě nebude, dalo se čekat a pojď, dej mi board. Není to board. Rakušan, SOZ, 81 sabice. OK, hráč z Lipska. To není zase špatný. Když se to kouknem, tak asi nic stát nebude, ne. Pak tady ještě Seamus Coolman, ale já mám na druhou stranu. A ten stojí nějaký 1,4, tak já, no 1,1. Tak za tu tisícovku by se mohl prodat, tak ho tam zkusím hodit za tisícovku. Třeba se prodá, byť je to možná nějaký bláhový prodávání, ale prostě, tak co prostě, ne. Každý konce na začátku tohle honí, jako já nevím. Chápu, že pro vás je 1000 coinů prostě nic, ale pro mě 1000 coinů není vůbec málo, jako nevím. Takže já jsem tady projel a žádný hráč bohužel nestojí nic, takže my jdeme na třetí balíček a tady už by mohl padnout aspoň board, let's go. Volka to samozřejmě nebude. Co s tím počítáme se v tomhle peku? A pojď, jo, je to IF, takže dobrý, to beru, profit je jistý, Itálie, brankář, i kdyby to byl nějaký sráč s proměnutím a je to nějaký mladý, z Neapole Mere, tak to je nice, máme Quixel. Tak ty budeš hned pryč, kámo, s tebou se vůbec nebudeme. A jsou tady ještě další tři rare hráči, takže on je jakoby non-rare karta, jo. Koukám se, kolik stojí. A on z nějakých 15 možná půjde, tak já ho nebudu Quixelovat za 9, ale hodím se ho takhle na přestupovou listinu, pak je tady Lenglet. No a Lenglet by taky za něco mohl jít. Vidím tady 13, no 900 pade. Takže nic. Ale nebudu hledávat těch upgradeů, jakože to vysoký rating a může se hodit. Bony samozřejmě za nic, to se dalo čekat. Minulet, toho jsem teď dal do challenge, tak se nám aspoň vrátil. A on nezostane, on nic nestojí. Fabian, taky nic. No já to asi skipu, já se vám zase ozvu, až to budu mít dodělaný. To jsem vám chtěl taky říct, že když mi padne inform jakýkoliv, tak to budu brát jako walkout. Takže skvělý úspěch, tento pack opening je vlastně úspěšný, jelikož padl jen inform, ale ještě jeden board by tam být mohl. Teď si otevřeme mega balíček. Tady, i když nic nepadne, jsou tam spotřební předměty, které se mi na začátku Fifi neskutečně hodí, jako kondice a takhle. Walkout to asi nebude, a je to board, dobrý Itálie, brankář, Juventus Berin, 84 rating, tak to beru. To je pěkný do challenge, ideální. Kdykoliv ho můžu někam hodit, anebo ho teďko prodat. Já se zase opět na to kouknu, jestli tady je nějaká kondice. Ne, já to nechci potvrdit, chci to přejít. Oh yeah, ale jenom dvě kondice, a aspoň ty tři normální, dá se říct. Smlouvy se taky hrozně hodí, těch taky moc nemám. Všechno zranění plus 4, tak to něco bude stát, tohle nebude. Tak to jsem rád, že to je takhle levný, až něco budu potřebovat vyléčit, tak to prostě koupím.
že se kouknu na tady ty pozice, ale to taky asi nic nestojí. Ale to nevypadá, že za nějakých 1600 bude. Ano, to by mohlo. No, hodím si to na transfer list, tohleto. Pak se tady ještě máme. Zdá se, že dál už tady nic zajímavého nebude, tak já se zase přeskočím a pak se vám ozvu. A počkej, tady v duplikátech Freddo, Fred a Iskrido. Ho, tak to je trošku jiný. Vrátil se nám Fred, který s nějakou tu 1.6 nejméně půjde. Takže transfer list a tebe si taky porovnáme rovnou. Ty nic nestojíš, ale i tak si tě přesunu na transfer list. Určitě se nám bude hodit, takže děkuju moc EA. Tohle, no, ještě to nebudu kvixelovat. Já jsem teda ozvu za chvíli, jak jsem říkal. Takže pro rozrazení předmětu jsem si ještě musel odskočit, jelikož mám mírné zdravotní potíže. No a doufám, že teď už něco padne. Doufám, že se nahrává, já mě to dost naštvalo, když už mám jednou nebo dvakrát za týden, nebo vlastně jednou za týden balíčky, tak bych byl rád, kdyby se to nahrávalo. No a my tady máme 12 hráčů zlatých a z toho 6 zlatých. Prosím, jej, dejte mi walkout. Tady chci walkout, tady chci walkout, let's go. Pojď mi, pojď mi. Walk out, prosím. Nebude to walkout a nebude to inspirovaný board. Informing to? Jo, je to další inform, nazdár. Francouzský inform, LZ-ko. Z Ren. Tady je 5 informů z Francie, který jsou hratelný. Já dostanu tady jiný, který není, ale jsem rád. Inform v peku. Tak to je jako walkout. To je jako levný walkout, dá se říct. V podstatě je to 10 000 a já to beru. Pak je tady ještě Mandžukič. Já zkouknu, kolik pak nám stojí tento boreček a ten nepůjde za nic, ale hodím ho na ten list, třeba ještě nějakou cenu najdem, takže tento pekou podnik je určitě úspěšný. Mandžukič za nějakých 3,9 tady vidím a ty koiny se budou hodit, takže ho hodím na transfer list. Ruganiho za 12 nebudu prodávat, toho si nechám v klubu, je to vysoký rating a se vám ozvu, až to přeskočím. Takže jak si budete všimnout, tak mám najednou 49 tisíc. A to kvůli tomu, že jsem všechny ty hráče prodal. Vezmu to postupně. Modifikátor pozice 1500. Conti 700. Fred Řábek 700. Falke 700. Fred 1500. Mandžukič 3700. Perin 3800. Pak tady ten francouzský Inform 1750. A Meret z Neapole 1250. Teda 11250. Takže já teďko vymažu, ale určitě bych řekl, že to je slušný profit. A já teďko ještě postavím nejméně jednu tu Premier League upgrade a pak se vám ozvu. Takže jsem tady zpátky, upřímně už nic moc nečekám, ale bojím se, že o tom trochu prodělám, což asi jo, ale na druhou stranu prostě je tam šance, že padne nějaký dobrý hráč z Premier League. Takže já to tady trošku prosvapuju, třeba něco padne, pojď přinesu štěstí, přinesu štěstí, prosím. Nějaký dobrý hráče. Let's go. Jdem na to. Volkov asi nebude. Předpokládám. Nebude. Tak to asi končíme, no. Bor taky ne. Haha. Ne, Angličan Pope. Ne, taky to hýzen. Toho ještě nemáme. Dobrý. Na druhou stranu. A kolik duplikátů? 2 duplikáty. Ajajaj. Takže podíváme se na to, kdo tady je. Hýzen, Schürrle, Atsu, Xhaka, Hernández, Llorente, Kinsu, Jeng, Okazaki, Skongras, Fraser. Já myslím, že to není špatný, tenhle ten borec z Bournemouthu to hraje fakt dobře. Jsem teda taky, takže docela hráč, který hrál docela dobře. Kisuni, myslím, že taky docela nehraje špatně. Hernández, jak kdy. Xhaka to je tak napůl, ale napůl. Oproti loňské sezóně hraje dobře. A co nevím, Schürrle ten je jednou z těch opor v Fulhamu a i ten tuším, že nechytá. Takže to je z tohohle toho balíčku všechno a z tohoto pack openingu taky. My se ještě v rychlosti podíváme na můj tým. No a v současné chvíli mám tento tým, jenže vy až uvidíte toto video, tak už budu mít jiný, jakož 50 tisíc v mém klubu dlouho nevydrží. Asi koupím místo Smallinga, přemýšlím nad Sanchezem nejspíš a pak na levý křídlo. I byť ten Anderson je fakt skvělý, tak já nevím, jestli má cenu ho měnit. V budoucnu bych chtěl přivést jeho IFko, ale to je mega drahý, to jsem koukal. Takže možná Martiala přivedu, nebo Sané, nebo Maného, Maného možná. Jednoho z týhle dvojice možná zkusím, a když se na svědčí, zůstane Anderson a ty dva borce pošlu. Každopádně, pokud koupím někoho na levý křídlo, tak Anderson se posune do mýho Squad Battles týmu, který vám taky ukážu, jelikož Squad Battles hraju s jiným týmem kvůli kondicím. Teď mám prázdný, protože jsem hodně hráčů použil do těch upgradeů, ale prostě vždycky tam hraju ty hráče, který mám jako B tým. Vidíte tady ten útok, to je
útok, který už je kvalitní, obrana taky docela dobrá, ale navíc mám tyto hráče, jak můžete vidět, aby se jim mezi tím doplnila ta jejich energie a kondice, aby měli vždycky 100, jestli mě chápete, takže vždycky hrajou jeden Rivals, jedný sport, to s tímto stylem to hrajou. No a máme tedy 50 000 coinů a já teda ještě jednou ukážu ten tým a vy, pokud máte nějaký nápad na posily, který byste si mohli myslet, že jsou poměrně levný a má cenu je kupovat, tak mi si určitě napište. Rád se nad tím zamyslím, ten Forster neprodejný vůbec nechytá špatně. Krajní obránce bych zatím neměnil, protože to nemá co tam investovat. Fred je neskutečný, takže někoho na CDM, možná budu kupovat Fernandinha nebo Fabinho, ještě uvidím podle toho, jak na tom budou cenově. A pak ještě možná, včera jsem koupil Jesusa, tak uvidím, jak bude hrát, po případě ho prodám a koupím někoho jiného. Bohužel jsem teď nahrával balíček, kde mi padl Vertonghen, 87 rating, ale pak jsem to vypil, jakože to bylo nějak zpomalený. Já jsem si neuvědomil, že teď mě to nahrávám. Neuložil jsem to a bohužel nemám ten záznam. Takže vám tady aspoň proběhne moje reakce. Vím, že to bude vypadat strašně blbě, ale prostě ten pek nemám, ale ten Martok je mi padl, tak tady máte moji reakci. Takže první balíček byl hodně nic moc, tak doufám, že druhý nám přinese větší štěstí. Tady bych rád viděl walkouta, ale asi tomu ani nevěřím, takže říkám, že board je úspěch. Walkout, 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 pojď mi, pojď mi, pojď mi. Belgie, SO, Tottenham, oh jo, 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 tak to je dobrý, Vertonghen, 87 rating, nazdár. Jestli je z Tottenhamu, takže nic moc, ale samozřejmě ho beru. Doufám, že bude něco stát. A může tam být ještě něco jiného, klidně. Albiol, to není špatné, tak tady tenhle ten megapack byl docela solidní a jsem nakonec rád, že jsem to udělal. Zkusím se kouknout na jeho cenu. 35 tisíc, to není 30, možná 30 tisíc, to není moc. Já ho hrát nebudu, posunu ho na přestupovou listinu a prodám ho. Teď se vám ozvu, až tady to rozřadím a rozloučím se s váma. Teď jste viděli reakci, no a aby vám to nebylo líto, že jste tam pak nemohli vidět, tak tady mám pro vás ještě jeden balíček a bude to premium. Prostě upgrade Premier League, vidíte, už několikátý, už prostě musí něco padnout, to už není možný jinak. Pojď, prosím, EA něco nemusíte dát. Trošku to ještě tady proto prosvičujeme takhle, hop, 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 hop. A pojď, něco padne. Bez walkoutu, to bude bez boardu, 100%. Bez boardu. Ach jo, SZ-ko, Moutinho. Já nevím. Já jsem tak doufal, že aspoň jednou něco padne. A tři duplikáty, ty vole. No nic, no. Štěstí se na nás zrovna neusmálo. No nevadí. Tohle bylo tedy pro dnešní video všechno. Já jsem rád, že mi padly ty hráči, který mi padly. Mám novou posilu No, nebudu vám říkat za kolik, ale mám novou posilu a ještě 30 tisíc tomu. Takže libovka. Během dnešku jsem viděla 100k vlastně. Takže jsem moc rád a tím pádem se s vámi loučím. A pokud se další videa, lajkujte, sdílejte, odebírejte. Čau.